oficiálně pro osmičlenné týmy začne Metrostav Handy Cyklo Maraton, tedy ta pověstná legendární 111 od cesty za snem. Jako menší defekt, jako že ti praskl plášť a pneumatika a to všechno zhruba ve 40 km za hodinu. Jo, jo. Ve 40 km je rychlosti. Dneska se setkávám teda opravdu s takovýma terénama, že je to až trochu nesízný tady protokolo, ale nicméně všechno jsme to dávali až doteď, než prostě jsme prorazili gumu. Musím říct ve stručnosti, protože takhle takový okamžiky, který jsem zažil během tohoto týdne, jsou neopakovatelný, prožitky silný, okamžiky nádherný, situace místama šílený, takže součtu dokonalý zážitek. Děkuju moc celé partě, kolektivu, celé skupině, kterou jsem měl i neměl rád, tím pádem ji budu mít rád navždycky. Díky moc.